Požehnané sobotní ráno také ode mě. Věřím, že jsme připraveni na další téma. Téma sice možná se nemusí jevit na první pohled jako snadné, ale o to je důležitější. Chrání nás totiž před svody v náboženské oblasti. Proto o tom Bible tak často hovoří, abychom takzvaně nesedli ďáblovi na špek. Já se moc těším s vámi na toto téma, které kdysi i mne pomohlo udělat si v mnohých otázkách jasno. A jako vždy na úvod každého boku, skloňme prosím naše hlavy ke krátké modlitbě. Náš nebeský Otče, já ti chci poděkovat za občerstvující spánek a probuzení do požehnaného a svatého sobotního dne. Chci ti poděkovat za to, že můžeme studovat další biblická témata, která teď před snídaní budou pojednávat jak o tom, jak nás varuješ před svody v náboženské oblasti, tak ale současně i o tom, jak nás vedeš, abychom mohli najít pravdu, kterou ty stělešňuješ v tom absolutním měřítku. A tak ti za to děkujeme a prosíme tě i dnes a v tuto chvíli o přítomnost Ducha Svatého a děkujeme ti, Ježíši Kristu. Amen. Opět začneme příběhem. Odehrál se ve Francii v druhé polovině 60. let 20. století. Byl to jeden z nejproslulejších podvodů v dějinách umění. David Stein, tak se jmenoval na malířské řemeslo obdarovaný mladý Francouz. Namaloval přes 400 imitací světově známých mistrů. Sfalšoval například Picassa, Renoira a Van Gogha. A tyto falzifikáty podepsal skutečnými jmény věhlasných umělců. Jednalo se o natolik zdařilý podvod, že tyto obrazy byly i oficiálně prohlášeny za originály. Až do současnosti se podařilo odhalit pouze část těchto padělků. Stein skončil ve vězení. V roce 1980 byl pak propuštěn. A ve vězení se rozhodl změnit svůj postoj a malovat obrazy pod svým vlastním jménem. Po svém propuštění se stal světově známým umělcem a lektorem. Přednášel o tom, co uměl nejlépe, tedy jak odhalit podvod. Stein názorně prokázal, že i pro odborníky je někdy velmi složité podvod odhalit. David Stein zemřel v roce 1999 a před svým uvězněním byl mistrovským podvodníkem ve svém oboru. Nicméně to není ničím ve srovnání s arcipodvodníkem všech dob. Ano, přátelé, mluvíme o ďáblu, o pomlouvači, o božím odpůrci. Ježíš jej nazývá vrahem od počátku a otcem lži. On nám totiž nejprve něco nalže, aby nás podvedl a svedl. A nakonec, když se nad tím zamyslíte z toho ultimativního hlediska, tak nás zabije. Možná se ptáte, jak nás může tato bytost zabít. No, když nás svým podvodem připraví o věčný život. Ohledně předstírání a falše je ďábel bez konkurence. A nikdy nejedná transparentně. Pracuje mnoha způsoby, využívá nejrůznější organizace a lidi a také jejich moc a vliv. Pokud by byl totiž transparentním nepřítelem Boha a pravdy, pak by hrozilo jenom minimální riziko, že by se nějaký následovník Ježíše Krista nechal podvést. Tomuto nepříteli ale, a to je ta dobrá zpráva, se můžeme dostat ze spáru tím, že odevzdáme náš život Kristu. Proto Satan zaměřuje svoji hlavní pozornost na Kristovy následovníky. Pracuje skrytě, nezřídka zamaskován na první pohled neškodně i v hávu křesťanského náboženství. Vynalézavě směšuje pravdu s bludem, aby odvedl lidi od skutečného uctívání Boha. Po celé tisíce let k tomuto zrůdnému účelu vycvičil všechny své schopnosti. Aby vlastně v konečném důsledku zabíjel lidi, za které milující Bůh poslal zemřít svého jednorozeného syna.
Ale mám i dnes ráno pro vás dobrou zprávu. Bůh nás totiž nenechává na pospas tomuto podvodníkovi. Kniha Daniel hovoří o jakýchsi zvířatech, šelmách, vystupujících z moře. Bylo to zhruba o 50 let později, co dostal král Nebukadnesar sen o velké kovové soše. A Daniel tehdy posloužil jako Bohem vyvolený nástroj. Sdělil totiž králi sen i jeho výklad. Ale tentokrát, o těch 50 let později, dostal sen přímo Daniel. Rok 553 před naším letopočtem. Daniel 7. kapitola popisuje toto vidění. Čtu nejdříve od 2. verše. Viděl jsem v nočním vidění, zapsal Daniel. Hle, 4 nebeské větry rozbouřily velké moře. A z moře vystoupila 4 veliká zvířata, odlišná jedno od druhého. Bavíme se, přátelé, o takzvaném apokalyptickém proroctví. A každé apokalyptické proroctví používá symbolický jazyk. Tato apokalyptická proroctví navíc nejsou takzvaně podmíněna. Dám vám příklad podmíněného proroctví. Když třeba prorok Jonáš přišel do Ninive a prorokoval, že Ninive bude zničeno, tak vlastně to zničení Ninive bylo podmíněno tím, jestli lidé změní své chování. A protože lidé činili v Ninive pokání a změnili své chování, tak trest nepřišel, protože Pán Bůh se nad nimi slitoval. Ale apokalyptické proroctví znamená, že Bůh nám předem oznamuje určité události, které se stanou, a není to ničím podmíněno. Takže Bůh, stojící mimo prostor a čas, zvoleným způsobem nám přibližuje budoucí události. A Bible samotná dává klíč k odhalení používaných symbolů. Nemusíme tedy přidávat lidské domněnky. Zdánlivě nesrozumitelný symbol na jednom místě písma je vysvětlen na jiném místě písma svatého. A tak větry, o kterých jsme hovořili, symbolizují nepokoje, bouře a války. A ve snu jsme také mohli vnímat, že se objevuje velké množství vody, co tedy znamená symbol vod v Bibli. Zjevení 17. kapitola verš 15. říká k symbolu vod tohto. Vody, které jsi viděl, nad nimiž ta nevěstka sedí. To jsou národy, davy, rasy a jazyky. Tedy voda, moře v prorocké symbolice knihy Daniel představuje hustě obydlenou část naší planety. Bůh v téže 7. kapitole knihy Daniel vysvětluje, koho představují zmíněná zvířata. Daniel 7. kapitola verš 17. Ta 4 veliká zvířata, to 4 králové povstanou v zemi. A verš 23 říká pak, 4. zvíře na zemi bude 4. království. Takže Boží slovo jasně vysvětluje, že zvíře reprezentuje království jako instituce. Tato zvířata tedy vystupují ze zalidněné oblasti země a představovala jisté národy v jisté epoše lidských dějin. 3. verš říká, a z moře vystoupila 4 veliká zvířata, odlišná jedno od druhého. První zvíře bylo jako lev a mělo orlí křídla. Hle, další zvíře, druhé, se podobalo medvědu. Bylo postaveno tváří k jedné straně. Mělo v tlamě mezi zuby 3 žebra a bylo mu řečeno, vstaň a hojně se nažer masa. Potom jsem viděl, hle, další zvíře, bylo jako levhart a mělo na hřbetě 4 ptačí křídla. Bylo to zvíře čtyřhlavé a byla mu dána vladařská moc. Potom jsem v nočním vidění viděl, hle, 4. zvíře, příšerné, strašné a mimořádně mocné. Mělo veliké železné zuby, žralo a drtilo a zbytek rozšlapávalo svýma nohama. Bylo odlišné ode všech předešlých zvířat a mělo 10 rohů.
Víte, tato zvířátka s jejich specifickými prvky nikde nepotkáte. Každé z nich má však symbolické prvky, které nám pomohou pochopit toto vidění. Daniel si nemohl nevzpomenout na sen krále Nebukadnezara o té velké kovové postavě. A v obou těchto snech Bohem ukázané symboly představovaly čtyři říše starověkého světa. A zkusme si je nyní připomenout. Která z těch říší byla první? Vzpomínáte si? Babylon. A která pak následovala? Medo-Perzie. Ta třetí byla? Řecko. A poslední čtvrtá? Řím. A jakou událostí končil Danielův sen? Bylo to druhým příchodem Pána Ježíše Krista. A nyní je tedy čas podívat se na charakteristiku těchto starověkých, dávnověkých říší pomocí symbolů ze zvířecího světa. Takže první bylo jako lev a mělo orlí křídla. Viděl jsem, že mu byla křídla oškubána. Bylo pozvednuto od země a postaveno na nohy jako člověk a dáno mu lidské srdce. Co by mohlo lépe symbolizovat Babylon jako první z těchto světových impérií nežli lev, tedy pomyslný král zvířat? V předchozím snu krále Nebukadnesara byl Babylon představen nejcennějším kovem, tedy zlatou hlavou. A používali sami starověcí babyloniané tento symbol jako znak své říše? Můžeme zase děkovat archeologii, protože archeologové objevili v ruinách Babylonu právě symbol lva s orlými křídly. Pyšný král Babylonu, protože ten nejslavnější byl Nebukadnesar, tak si představoval, že jeho království bude trvat na věky. Nechtěl připustit myšlenku, že by světu kdy mohl vládnout jiný národ. Na cihlách svých budov nechal vyrýt, ať žije na věky. Text proroctví o zvířeti pozvednutém od země a postaveném na nohy, kde mu bylo dáno lidské srdce, může ukazovat na obrácení se tohoto nejslavnějšího babylonského krále ke konci jeho života k Bohu. Možná to byl ten nejslavnější pohanský král, který kdy v historii se alespoň ke konci života k Bohu obrátil. V říjnu 539 před naším letopočtem, jak jsme už mohli porozumět z naší první přednášky, babylonské království skončilo. A v obou prorockých snech bylo představeno hlavou ze zlata a lvem s orlými křídly. Království reprezentované druhým zvířetem, tedy medvědem, nemůže být nic jiného, nežli dobývající mocnost Medo-Perzie. Tato představuje současně stříbrné paže a hrudník kovové sochy. Verš 5. říká, že bylo postaveno tváří k jedné straně. To je určitá nevyváženost, že? Mělo v tlamě mezi zuby tři žebra. Medvěd může také symbolizovat krutost a jeho postavení tváří k jedné straně pak symbolizuje převahu Peršanů nad Médy v tomto koaličním spojenectví. A Daniel také popsal tři žebra medvěda v tlamě mezi zuby. Bible neidentifikuje jednoznačně jejich význam. Nicméně na základě historických faktů se mnozí bibličtí vykladači shodují a důvodně domnívají, že se jednalo o Lídii, Babylon a Egypt, tedy tři nejdůležitější teritoria, která byla dobyta médsko-perskou armádou. Krutý medvěd tak stal a hodně se nažral masa. Perská říše vládla 200 let. A i když se mohla zdát zdravá a silná, tak Bůh zjevil Danielovi, že povstane další říše. Tedy další zvíře, ukazující na příchod dalšího království. Verš 6. říká, hle, další zvíře bylo jako levhard a mělo na hřbetě 4 ptačí křídla. Bylo to zvíře 4hlavé a byla mu dána vladařská moc.
A tak relativně pomalého medvěda v porovnání s levhartem měl tedy vystřídat rychlý leopard. Perské armády se nedokázaly ubránit před rychlým postupem Alexandra Velikého. Tento slavný vojevůdce dobyl svět za méně než 12 let. Ve snu krále Nebukadnesara představovali bronzové břicho a boky sochy třetí světovou říši Řecko. A stejně jako leopard v Danielově prorockém vidění. Čtyři křídla leoparda popisují velikou rychlost Alexandrových vojsk. Perského krále Daria III. Porazil v bitvě u Arbely v roce 331 před naším letopočtem. A Alexandr se tak stal vládcem největší světové říše, kterou kdy svět zažil. Pouze u této v pořadí třetí šelmy je rovněž zmíněna její vladařská moc. Řecko se totiž stalo mocností nejenom geografickou, ale i kulturní a filozofickou. Řecké myšlení ovlivnilo mentalitu národu a vtisklo západní civilizaci její podobu. Čtyři hlavy leoparda znamenaly jakési rozdělení Řecka na čtyři části. A o tom hovoří 8. kapitola Daniel, která se vrací k tomuto tématu z jiného úhlu pohledu. A ve verši 22. v souvislosti s Řeckem je napsáno: vyvstanou čtyři království z toho pro národa, ale nebudou mít jeho sílu. A historie ukazuje, že Řecká říše byla skutečně rozdělena na čtyři části. Alexandr zemřel ve věku 32 let, 7 let po svém vítězství u Arbely. A ještě před jeho pohřbem začal boj o moc. Ten se odehrával nejprve mezi jeho příbuznými a později mezi jeho vojenskými vůdci. Nejvyšší moc nakonec získali čtyři Alexandrovi generálové. Výsledkem bojů a vražd se stala v uvozovkách řecká leopardí šelma se čtyřmi hlavami. Kassandros, Lysimachos, Ptolemaios a Seleukos. Historická kniha říká, že jeden vytasil meč proti druhému a celá říše šla ke dnu ve spleti hádek. Trošku to známe i z dnešní doby, že? Nepokoje a hádky pokračovaly mezi čtyřmi částmi říše, až nakonec řecká říše Alexandra Velikého zanikla 22. června 168 před naším letopočtem v bitvě u Pydny, tedy 155 let po jeho smrti. A tak přichází čtvrtá starověká říše. Její charakteristické vlastnosti jsou natolik zlé, že tuto říši Bůh neidentifikoval s žádným obyvatelem zvířecího světa. Anděl řekl Danielovi, že čtvrté království bude jiné než ta ostatní. Zvíře zobrazující toto království mělo být nesmírně mocné. Mělo obrovské zuby, které zničily jeho kořist. To představuje krutou a ničící moc. A stěží bychom nalezli přiléhavější popis římského impéria. Řím byl krutější a surovější než všechny předchozí říše. Dokonce zničil celé národy, anebo prodával jejich lidi do otroctví. Toto zvíře tedy mělo železné zuby, zatímco čtvrté království v kovové soše Nebukadnesarova snu reprezentovaly železné nohy. Daniel byl zaskočen tímto zvířetem a také jeho 10 rohy. Ve verši 8 můžeme číst: Daniel říká, prohlížel jsem rohy a hle, vyrostlo mezi nimi další, malý roh. A tři z dřívějších rohů byly před ním vyvráceny. Anděl řekl Danielovi ve verši 24, že 10 rohů z toho království postane 10 králů. Až do roku 476 našeho letopočtu barbarské kmeny ze severnějších částí Evropy zničily z větší části Římskou říši. A 7 z těchto národů dodnes v Evropě existuje.
Daniela ale nejvíce znepokojil malý roh, protože ten se tlačil před oněch 10 rohů a ve svém boji o nadvládu 3 rohy vyvrátil. Daniel si všiml v 8. verši, hle, na tom rohu byly oči jako oči lidské a ústa, která mluvila troufale. Tedy lidská mocnost. A když mluví troufale, tak znamená, že si přisvojuje božské pravomoci. Tedy tato mocnost se jinými slovy rouhala, poměřovala se samotným Bohem. V 15. verši pak můžeme číst, můj duch, můj Danielův, byl uvnitř své schránky zmatený a vidění, která mi prošla hlavou, mě naplnila hrůzou. Proč tedy popis malého rohu Daniela tolik znepokojil? Protože, jak můžeme číst, verš 21, ten roh vedl válku proti svatým. Kdo to jsou svatí? No to jsou ti, kteří patří Bohu. Čili vedl válku proti božímu lidu a dokonce je tam psáno a přemáhali. A verš 25. pak hovoří o tom malém rohu, že bude mluvit proti nejvyššímu. A bude hubit svaté nejvyššího. Bude se snažit změnit doby a zákon. Svatí budou vydáni do jeho rukou až do času a času a poloviny času. Budem se k tomu vracet, takže o vysvětlení nepřijdete. Malý roh, který vedl válku proti věrnému božímu lidu, určitou dobu dokonce vítězil. Jednalo se prokazatelně o nepřátelskou a pronásledující, tedy ďábelskou moc. Ta válka ve své duchovní podstatě byla namířena proti samotnému Bohu, proti božímu lidu a proti boží pravdě. Daniel řekl verš 28, já Daniel jsem se velice zhrozil těch myšlenek. Barva mé tváře se změnila, ale to slovo jsem uchoval ve svém srdci. Daniel tehdy ještě neporozuměl všemu, co ten sen měl znamenat. A podívejme se nyní na to, zda lze nějak identifikovat tento malý roh. Podíváme se společně na boží popis této mocnosti. Pokusíme se zjistit, zdali existuje v historii nějaké odpovídající naplnění. Daniel tedy popsal čtvrté zvíře takto. Strašné, příšerné a mimořádně mocné. A mělo 10 rohů. A 10 rohů představovalo 10 králů, kteří povstanou z tohoto čtvrtého království, tedy z římského pohanského impéria. Po pádu Říma nepřichází další světová říše. Na historické scéně se podle proroctví objevuje rozdělení Říma. A tak výsledkem je 10 menších království. A historie potvrzuje i tuto část Danielova proroctví. Historici vypovídají, že rozdělení Říma bylo dokončeno 476 po Kristu. Podle knihy britského historika Edwarda Eliota přívrženci barbarských kmenů útočili na římské impérium, jak už jsme se učili i my v dějepise ve školách, v letech 351 a 476 našeho letopočtu. A následující seznam uvádí jména těchto kmenů a také jejich současné pojmenování. Takže Alemáni, Němci, Burgundi, Švýcaři, Frankové, Francouzi, Lombardi, Italové, Saxni, Angličané, Suevové, Portugalci, Vizigoti, Španělé. A pak tam byly další tři národy. Herulové, Ostrogoti a Vandalové, kteří buď vyhynuli, či jejich zbytky splynuli s ostatními národy. Na této mapě západní Evropy můžeme vidět 7 dodnes setrvávajících evropských národů. Další 3 byly podle proroctví vyvráceny. A malý roh měl vyrůst a získat moc po nástupu těch 10 rohů, což znamená po rozdělení Římské říše. A 10 rohů z toho království povstane 10 králů. A po nich, tedy až těch 10 králů povstane, takže po nich povstane jiný a sesadí 3 krály.
Podívejme se do historie. Koncem 5. století po Kristu byli poraženi Herulové vládcem Zenon. Další vladař Justinian zničil Vandaly v roce 534 a pak zlomil i moc Ostrogótů ve válce od roku 536 až do roku 552. A tak tři rohy z Danielova proroctví byly vyvráceny. Přesně tak, jak Bůh tisíc let předem předpověděl. V té době vydal Justinian dekret, podle kterého se římský biskup stal náboženským vůdcem západní římské říše. Daniel tedy předpověděl, že malý roh bude jiný než ostatní království. Protože verš 20. říká, že ten malý roh se bude od předchozích lišit. A lišil se něčem? Samozřejmě, že ano. Ostatní království měla politickou moc, ale malým rohem se stala náboženská instituce, která ovládla i moc politickou. Přátelé, dokázali byste nyní identifikovat, která jediná mocnost může být na základě písma svatého a historických faktů tímto malým rohem? Dokážete to někdo identifikovat? Všechny důkazy usvědčují zcela nepochybně instituci římského papežství, jako onoho malého rohu z Daniela 7. kapitoly. Víte, přátelé, to není žádný novověký výmysl. K tomu dospěli již křesťanští reformátoři ve středověku. Daniel poskytl ještě jinou identifikující charakteristiku moci tohoto malého rohu. Verš 21 říká, viděl jsem, že ten roh vedl válku proti svatým a přemáhal. Tato mocnost, jak jsme četli ve veršu 25, bude hubit svaté nejvyššího, tedy bude zabíjet opravdové křesťany. A teď je otázka, zapojila se skutečně středověká církev do pronásledování opravdových křesťanů? Jsme vůbec ochotni si po staletích čestně přiznat pravdu? Že z historie všichni víme, že to tak skutečně bylo. Jak absurdní pro mě jako pro křesťana. Ve jménu křesťanství, pronásledování, mučení a zabíjení. Je něco takového vůbec slučitelné s učením milujícího Boha, který naopak poslal svého jednorozeného syna, aby zemřel za naše hříchy. Víte, tady se jedná o tu nejstrašlivější diskreditaci křesťanství. Jenom šílený ďábel mohl v lidech podnítit takovéto nejhrubší vášně a náboženskou nenávist. Mnoho věrných Ježíšových následovníků položilo své životy. Mnozí byli upáleni. Toto vše je historicky spojeno s papežskou mocí během temných staletí její nadvlády. Víte, já se snažím ze zásady nepoužívat název katolická církev v souvislosti s těmito zvěrství středověku. Je samozřejmě nezbytné nazývat věci pravými jmény, ale uvědomuji si, že v dnešní společnosti je v katolické církvi celá řada Pánu Bohu odevzdaných lidí. A takový opravdový křesťané z řad našich katolických bratří a sester se opravdově stydí za všechny tyto zvěrstva, která papežská moc spáchala v minulosti. A nemálo dnešních katolických věřící vedou příkladné životy křesťanské služby. A já osobně mám mezi katolíky celou řadu přátel, lidí, kterých si vážím. A proto v souvislosti s touto krutou minulostí budu používat především spojení jako středověká církev, římská církev nebo římské papežství. Pán Bůh nám poskytuje další velmi důležitou charakteristiku moci malého rohu. Proroctví předpovědělo, že bude měnit, že se bude snažit změnit doby a zákon. Otázkou je, pokusila se tato mocnost změnit Boží zákon desatero. Vy už ze včerejška znáte odpověď, že? I v tomto případě je Bible naprosto přesná. Samo papežství se totiž hlásí k této změně dne odpočinku ze soboty na neděli. Je to téma, které jsme už společně studovali. A poslední charakteristika přesně určuje, kdy se moc malého rohu stane takzvaně svrchovanou a jak dlouho bude pronásledovat
boží věrný lid. Četli jsme něco, co možná na první pohled člověku úplně nepřipadá, že je srozumitelné. Svatí budou vydáni do jeho rukou až do času a času a poloviny času. Výraz čas v Bibli znamená jeden rok. A jeden rok je 360 prorockých znů. A výraz časy znamená v původním znění Bible jakýsi duál, to znamená dva roky, tedy 720 prorockých dnů. A polovina času logicky představuje polovinu roku, neboli 180 dnů. A když to všechno sečteme, tak se dostaneme k celkovému počtu 1260 prorockých dnů. A vy už víte, že Bible nám dává klíč k počítání prorockého času a že to tedy znamená 1260 prorockých let. Jeden rok biblicky je rozdělen na 12 30-denních kalendářních měsíců. To znamená stejně jako například banky dnes počítají úroky. A Boží slovo nám poskytuje tedy, jak už jsme se učili, právě i ten návod, jak počítat prorocký čas. Například u Ezechiele máme ukládám ti za každý rok jeden den. A ten samý princip nacházíme v knize Numery. Podle počtu dnu, v níž jste dělali průzkum země, ponesete své viny. Za každý den jeden rok, tedy za 40 dnů 40 let. Takže z logiky věci moc malého rohu měla trvat 1260 let. A víte, co je nádherná zpráva? I v tomto případě Bible naprosto přesně potvrzuje úžasnou přesnost tohoto biblického proroctví. Poslední z 10 kmenů oponujících římské církvi byli Ostrogoti. A ty byli poraženi v roce 538 našeho letopočtu. A tím malý roh získal prostor vyvinout svou politickou a církevní moc. Ostrogoti se tak stali posledním ze tří vyvrácených rohů, tedy těch zničených národů, kterými byli Herulové, Vandalové a Ostrogoti. Přesně o 1260 let později, v roce 1798, byla politická moc římské církve zlomena Napoleonovým generálem Berthierem, který zajal papeže a odlekl jej do vyhnanství. Celkem máme v Bibli 7 identifikačních bodů malého rohu. Za prvé, malý roh vystoupí v západní Evropě mezi 10 královstvími, které se objevily na troskách Římské říše. Za druhé, nastupující moc malého rohu vyvrátila zmíněné 3 z 10 království. Tyto 3 národy byly přesvědčením Ariány, kteří odmítli přijmout papeže za hlavu církve. Za třetí, proroctví říká, že tento malý roh vyroste mezi ostatními rohy poté, co budou upevněny. Jak jsme mohli číst verš 24, a 10 rohů z tohoto království povstane 10 králů. Po nich, teda až těch 10 králů tam bude, povstane jiný. Ten se bude od předchozích lišit a sesadí 3 králi. Historicky to tedy ukazuje na skutečnost, že tato instituce, ten malý roh, bude získávat na moci až po roce 476 našeho letopočtu. Pak je tady čtvrtá identifikace. Tato mocnost se měla lišit od ostatních království. Lišit se měla v tom, že se mělo jednat o nábožensko-politickou mocnost. A zase biblický text říká, z toho království postane 10 králů a po nich postane jiný, ten se bude od předchozích lišit. Pátý identifikační prvek. Malý roh měl pronásledovat svaté. Viděl jsem, že ten roh vedl válku proti svatým a přemáhal. Šestý prvek. Tato moc se měla snažit změnit doby a zákon. Tedy náboženská mocnost, která se na oko hlásí ke křesťanství, si měla svévolně přisvojit autoritu změnit nezměnitelné desatero. A poslední, sedmý identifikační prvek, Danielovo proroctví ukazuje, že nadvláda malého rohu měla trvat 1260 let.
Existuje jedna jediná mocnost na celém světě, která povstala na daném místě a v daném čase a splňovala všechna identifikační kritéria. Tou mocností je římské papežství. Víte, pořád i po těch letech se mi to neříká úplně snadno, jako člověku, který vyrostl ve slušné římskokatolické rodině. Ale milující Bůh vede své věrné dítko k tomu, aby bylo čestné a nezamlčovalo právě Božího slova. Sám jsem se s touto skutečností musel s Boží pomocí před lety vyrovnat. A milosrdný Bůh mi dal sílu, abych něco pochopil. A sice, že moje loajalita vůči Bohu a vůči Božímu slovu, tedy vůči Biblii, je absolutně nadřazená loajalitě vůči jakékoliv jiné lidské instituci. Myslím si, že musí zaznít ještě jedno upozornění. Když si najdete český ekumenický překlad Bible a najdete si, nalistujete si Daniela 2. kapitolu, to proroctví o velké kovové soše krále Nebukadnesara, tak tam dole pod čarou najdete jakési vysvětlisky. A je to snaha o utajení totožnosti čtvrtého zvířete. Existuje totiž i jiný výklad, který se právě v těch vysvětlivkách objevuje, o tom, jak identifikovat ta čtyři království dávnověka. Najdete je tedy, jak jsem řekl, v poznámkách ekumenického překladu Bible u Daniela. A tento zavádějící lidský pohled se snaží čtyři říše vyložit jako babylonskou, méckou, perskou a řeckou. Tam to jaksi končí. Řím nějak záhadně chybí. Avšak tento výklad nemůže obstát. Nemůže obstát jednak proto, že Medoperzie byla spojena ještě před vítězstvím nad Babylonem. A jednak proto, že sám Daniel první tři říše doslovně označuje. První, to jsme už mohli pochopit v naší první lekci, kdy říká králi Nebukadnesarovi, ty jsi ta zlatá hlava. Druhou označuje jako Medoperzi ve zmíněné 8. kapitole knihy Daniel, pojednávající o službě v pozemské svatyni. Víte, ta 8. kapitola taky řeší ty dávnověké světové říše, jak už jsem zmínil. Ale v tom svatyňovém symboli jsou použity symboly zvířat, která se používala jako oběti ve svatyni. A v souvislosti s nástupnickou mocí po babylonském království hovoří zcela jasně. Daniel 8. kapitola, verš 20. Dvourohý beran, kterého jsi viděl, jsou králové méčtí a perští. Takže jednoduchá odpověď. Jedno zvíře, jedno království. Mécko-perské. A třetí říši označuje Bůh rovněž v 8. kapitole knihy Daniel jako Řecko. Je pak říká ve verši 21. Chlupatý kozel je král řecký a veliký roh, který měl mezi očima, je první král. To je ukazuje na Alexandra Velikého. Nemluvě o tom, že tento podsunutý výklad z vysvětlivek ekumenického překladu historicky nesouhlasí ani s danými charakteristikami zvířat a nesouhlasí ani s částmi sochy. Tím nejdůležitějším však je skutečnost, že by vševědoucí Bůh při svém nástinu budoucích dějin mohl ignorovat takové impérium, jakým byl Řím, impérium, které následovalo po Řecku a stalo se mocnějším než všechny předchozí říše. Historie tedy mluví jasně. Proč se však někteří vykladači písma snaží ze všech sil zastřít totožnost čtvrtého království? Nepochybně to má spojitost s tím, že tato říše bude podle proroctví existovat v pozměněné formě až do konce času. Pokud by se totiž povedlo stížit identifikaci čtvrtého zvířete, tak by se logicky také povedlo stížit identifikaci malého rogu římského papežství. Ale mám pro vás dobrou zprávu. Nemusíme se nechat zneklidňovat náboženskými podvody. Vyvrcholení Danielova velkého proroctví má totiž dobrý konec pro Boží lid. Ve vidění jsme spolu s Danielem mohli sledovat pozemské mocnosti, jak soupoří o politickou a náboženskou nadvládu.
Ale v téže 7. kapitole knihy Daniela je náhle pozornost proroka upoutána do nebes, vysoko na tento hříšný a bezbožný svět. Ve verši 9. a 10. říká Daniel, viděl jsem, že byly postaveny stolce a že usedl věkovitý. Jeho oblek byl bílý jako sníh, vlasy jeho hlavy jako čistá vlna. Jeho stolec plameny ohně, jeho kola hořící ohněm. Řeka ohnivá proudila a vycházela od něho. Tisíce tisíců sloužili jemu a desetitisíce desetitisíců stály před ním. Zasedl soud a byly otevřeny knihy. Už jsme část toho textu studovali včera. Daniel ve vidění viděl Boha Otce, zde nazvaného věkovitý, který přišel a usedl na nádherném trůnu. Četli jsme, že zasedl soud a byly otevřeny knihy. Danielovi byl totiž ukázán budoucí soud v nebi. A při něm bude Bůh soudit nejenom každého jednotlivce, ale také bude soudit moc malého rohu, který vedl válku proti svatým. A Daniel viděl i výsledek tohoto soudu. Ve verši 26. je napsáno, avšak zasedne soud a vladařskou moc mu odejmou a bude úplně vyhlazen a zahuben. A ve 13. verši máme napsáno, viděl jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A synem člověka není nikdo jiný než Pán Ježíš. U Lukáše 22:48 můžeme vidět, jak Ježíš tento titul vztahuje na sebe, když říká Jidášovi, políbením zrazuješ syna člověka. Daniel tedy spatřil úchvatný obraz. Kristus přichází k soudu, aby zastupoval všechny hříšníky, kteří ho přijali za svého obhájce a prostředníka. A Ježíš nestratí na tomto soudu ani jeden jediný případ. Text Písma svatého říká, že byly otevřeny knihy. Zasedl soud a byly otevřeny knihy. A knihy budou obsahovat každý čin v našich životech, ať už byl dobrý nebo zlý. A také zaznamenávají příležitosti, které nám Bůh dal a způsob, jak jsme na ně zareagovali. A jestliže jsme přijali Krista jako svého pána, tak Ježíš vystoupí při projednávání našeho případu dopředu a prohlásí, že on je naším spasitelem a že jeho zástupná oběť a jeho prolitá krev přikryla každý hřích, který jsme kdy v životě spáchali. Nebudeme mít věčný život proto, co jsme udělali my, ale na základě toho, co pro nás udělal Ježíš. A tak království bylo svěřeno na Božím soudu Kristu a jeho vládě. A to říká 14. verš u Daniela 7. kapitoly. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je věčná, která nepomine. A jeho království nebude zničeno. A prorok Daniel pokračuje s dalšími dobrými zprávami o Božím království. Verš 27. Království, vladařská moc budou dány komu? Lidu svatých nejvyššího. Takže Boží lid s Kristem bude spoludědicem onoho věčného království. 18. verš říká, ale království se ujmou svatí nejvyššího a budou mít království v držení až na věky, totiž až na věky věku. A tak tato část proroctví ze 7. kapitoly knihy Daniel jde ruku v ruce s kamenem z Nebukadnesarova snu. Ten přiletěl onou obrovskou rychlostí bez zásahu lidských rukou, tedy bez lidského přičinění. Udeřil do nohou té sochy a kámen se stal obrovskou skalou a zaplnil celou zemi. Jak jsme četli u Daniela 2:35. V obou těchto proroctvích nám Bůh předem odhaluje historii od dob dávného Babylonu až do dne Ježíšova příchodu, kdy ustanoví své věčné království lásky a spravedlnosti. Čas příchodu Božího království se blíží.
Proto milující Hospodin používá svá fascinující proroctví, prověřená historií, aby nás varoval, ale také především, aby nás pozbudil a dal nám naději. Králové národů a zemí přicházejí a odcházejí. Velké říše povstávají a zase padají. Bůh však na své děti na planetě Zemi nezapomněl. Má s nimi plán. Jednoho dne obnoví původní soulad. Pán Ježíš Kristus brzy přijde. Vykoná soud a obnoví vládu kdysi ztracenou Adamem a Evou. A tak Ježíš Kristus je tou naší naději. Proto důvěřujme Bohu a jeho proroctví. Bude to pro nás vždy pevnou kotvou i v nesnadných časech. A tak vám přeju každému z vás Boží vedení ve vašem životě. Bůh vám žehnej. Amen.